Vážně, kapo, kde jsi to sebral? Říkám, co to žere. Vážně, kapo. Vážně. A co teďka budeme měsíc jíst? Kurva. Všechno doprava. No tak ty máš jiný moves teda. Ne. Ne! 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 Já nenahrával. Já nenahrával. Ne. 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 Oho. Tady takový poklady, ty vole, a já si vemu 3 mince z truhličky, no tak to jo. Tak to jo. Kde je můj věrný jednorožec? My little pony, my little pony. Více než 6 slov. Děláme z toho šedýho koně, ne? Jako 5 euro v ripu? Víte, že ten kůň mě stal 5 euro, že jo? Ne, ne. Streamuji tak dlouho, že se prostě na streamu cítím jakože dobře, víš, jakože necítím se prostě to. A pro mě je chat jedna taková jako kamarádská bublina, jakože prostě bezpohlavní, beztvářová, vymyšlený imaginární kamarád můj, chat prostě, jo. A když jednou do chatu něco řeknu, tak mám v hlavě představu, že už jsem vlastně chat všechno řekl a teďka všichni při to budou vždycky vědět. Drop na North East. No, a že proč mi to říkáš? Tebou se nedá komunikovat. No, ale proč mi to říkáš? My si tady třeba hlásíme se jsem, vole, kampará, abysme věděli, že jo. Ne, dobře. Otvírám teďka dveře, jo? Tady ti člověk jeden zahlásí něco do prdele. Otvírám teďka druhý dveře. Beru granát. Otvírám třetí dveře. Je tady Flash a Baťov, vole. Na tebe hrdej. Otvírám čtvrtý dveře. Mimochodem tady přijdem, teďka koukám na suku, teď jsem se otočil, jo? Otvírám poslední dveře ve dvojice. Vycházím ven, vidím se s tobou cash. Cash přede mnou, jo, dobrý, aby si počítal, za dvojkový cash. Skap. Co? To je na nic. A kam jich chcem jako? Musíme auto a odjet. Okej, nebo dojdeme tady. To je strašně moc šoků, nic jiného. Pomoc! Kde je můj termik? Kapo! Kde je Katin Thermix? No má jsem v Little Sokol. Kapa na ní skočil. Chytli se v krvavém boji. No. Já jsem musel odlákat něčím. A čím? No, to tady Thermix jenom. A koukám, že to vzal i se lžičkou. Ty jsi ho krmil, ne? Nebo? No, tak byl to domácí sokol. Domácí sokol. No. Domácí sokol, jo. Já jsem nějakého domácího sokola, ty vole. We'll be right back.
jako jsem tam napsat, jak se máš, nebo jak se ti daří, a nejenom, kde jsou moje novinky, proč jsi nenadavoval soutěž, a tak dále, jenom tak.